Ahoj přátelé, kamarádi, já vás zdravím, zdravím vás všechny nováčky, zdravím vlastně hlavně svý věrný, zdravím pány, dámy, všechny další mimozemšťany, protože se vracíme do mimozemského prostředí a to ke hře Xenonauts. Kdo neznáte Xenonauts, tak je to takovej, řekněme, duchovní nástupce UFO a XCOM série z dávnejch dob. Mnozí z vás v té době ještě nebyli možná ani na světě, takže kdo nevíte, tak se podívejte, ale určitě vám budou známější hry jako Phoenix Point, který jste měli možnost vidět na mém kanále, nebo určitě klasický XCOM, který bylo, já nevím, 8 možná let starý teďka, XCOM 1 a XCOM 2. Nicméně Xenonauti jsou taková, řekněme, indie záležitost, vyrobená menším studiem, ale myslím si, že co se týče hry samotný, tak maličko bych řekl věrnější než těm ostatním hrám. Takže uvidíte sami, já hru začnu a nebudu se tady moc o tom rozkecávat, hrajem to na normál, nebudeme to přehánět, nehraju to na Iron Man mod, obvious, protože prostě si chci tak nějak v klidu zahrát. Tak a rovnou se díváme tady na mapu celého světa a na nás je tedy vybrat se pozici první báze. A já si první bázi většinou, hrál jsem si teším třikrát nebo čtyřikrát tuhle hru, dohrál jsem jenom jednou, úplně do konce, takže jenom abyste si nemysleli, že jsem v tom nějak extrémně kovanej, a není to tak. A dal bych to někam sem. Necháme to teda pojmenovaný takhle, tady se můžete potom podívat ještě přesnější polohu. Myslím si, že ten globus je docela hezky udělaný. Je to prostě věrná mapa světa, vidíte ty hlavní města. A jinak já to mívám celou hru většinou takhle oddálený. A ta mapa je rozdělená na určitý zóny, části. A vidíte Evropa, řekněme ruská Asie, pak je tam ta čínská Asie, Indie, Austrálie, arabský poloostrov, severní, jižní Afrika, jižní, severní a střední Amerika. To jsou ty zóny. A co se týče těch zón, tak vlastně z každý této zóny i vy dostáváte příspěvky měsíční. Ty jsou vyjádřený vpravo nahoře, číselně v dolarech, a to je měsíčně vlastně příspěvek, který vám ta zóna dá. Ty zóny můžou samozřejmě vaši podporu opustit, a to je něco, čemu vy chcete vyhnout. A co všechno na to bude mít vliv, to si povíme během toho hraní. My jsme si teda vytvořili první základnu, proč jsem ji vytvořil tady zrovna, tak je to hlavně ten důvod, že tady máte vlastně pokryto nejvíc těch zón na světě vůbec, kde to jde. Tak, abych měl tu možnost vlastně u každé té zóny si trošičku vylepšit ty vztahy. Vpravo dole už pak vidíte vlastně, co je naším cílem teďka momentálním. Máme výzkum toho, co si asi všichni mysleli, že máme mimozemskou invazi, o kterou se musíme nějakým způsobem postarat. Takže to si potom ukážeme dál. Vlevo nahoře pak vidíte, jaký je datum, čas běží. Není tady pauza, ale je tady jenom zrychlování času. 1, 2, 3, 4. Přičemž na 4 to běží fakt hodně rychle. To uvidíte asi v některých částech hry později. Pojďme si teda vysvětlit, jak ta hra se ovládá a co se v ní teda dělá. Na této strategické mapě nebo na té strategické obrazovce vidíte teda globálně, jaký máte kde báze. Těch můžete mít samozřejmě víc, to si časem taky ukážeme. Když si pak rozklikneme jednotlivou tu bázi, což je druhý tlačítko, tak tady vidíte ze zhora vlastně půdorysně udělanou tu vaší bázi, která obsahuje některé místnosti, tady máte dokonce vypsaný vpravo, jaký můžete zatím stavět, oni můžou i přibít, tuším, nejsem si jistý, jestli tady se dá vyzkoumat nějaká místnost nová, ale myslím si, že minimálně jedna je. A tady vidíte vlastně, jak jsou rozložený na té mapě. Ve prostřed máme to velitelství, pak tady máme 4 hangáry, máme tady nějakou dílnu, je tady laboratoř, je tady radar, jsou tady ty kasárna, ta obytná zóna, a pak tady máme teda nějaký úložný prostor. A my můžeme stavět další místnosti. Máme tady volný ještě místo kolem toho. A já určitě, co potřebuji postavit, tak je medical center. Ten bych postavil třeba někde vedle laborky. A přemýšlím si ještě jeden hangár možná.
Zatím asi ne. Každá z těch budov, jak vidíte tady, něco stojí a stojí měsíčně. Měsíční provoz potom všech těch budov máte vyjádřený tady a celkový vlastně náklady, včetně vojáků, včetně všeho, potom máte vyjádřený tady dole. Já tady postavím ještě jeden radar. Na co to má vliv? Tak má to vliv na právě ten kruh. Vy když jsem stavěl tu první bázi, tak jste viděli ty kruhy, že jsou tam tři. A to odpovídá tomu, že máte jeden, dva nebo tři radary. Takže čím víc radarů máte, tím větší prostor vy potom zaberete vlastně tím skenováním. A přemýšlím, možná Living Quarters. 50 tisíc není úplně tak strašný, že bych je postavil ještě tady možná jedny dole. Takhle. Stojí to nějaký zdroje a ještě to trvá 5 dní, než se to postaví. 5 dní teda něco víc dní, je to různý. A to je asi všechno, co bych možná v tuhle chvíli stavěl. Medical center máme, tam se vejde 8 vojáků. Samozřejmě ty vojáci se zraní potom v boji, tak je dobrý, že máte kapacitu na to je tam poslat. Garáž bych zatím asi nestavěl, to možná garáž postavím potom v druhé bázi, uvidíte proč, vysvětlíme si to. A to je asi v tuhle chvíli všechno. A já můžu teda stavět ještě jednou bázi, což já v tuhle chvíli udělám. Většina hráčů začíná se dvěma nebo se třema bázema. Já mám radši teda dvě, druhou bych postavil asi možná někde v Ázii, abych to pokryl. Je pravda, že my máme pokrytou tu Ázii, ale nemáme absolutně pokrytou Ameriku. Takže by nebylo možná špatný pokryt nějak tu Ameriku. Asi trochu níž. Takhle Grónsko zůstane asi zatím nepokrytý. Mohl bych to teoreticky dát takhle. Abych pak pokryl vlastně tohle a možná by v Grónsku jako mohla vzniknout ještě jedna báze. Kdyby jsme pak vyráběli jako hodně, produkovali hodně zdrojů, tak by se to jako dalo, ale takhle by to možná bylo lepčejší. Asi tady. Tak. No a máme druhou. Já když si teď rozkliknu ty báze, jak mám, tak tady nahoře potom si můžu libovolně přepínat mezi těma, který máme postavený. Bude to trvat 10 dní. Teď v tuhle chvíli nic jiného tam postavit nemůžu, skutečně jenom to velitelství a od toho potom stavíte ty věci okolo. Takže to je, co se týče teda těch bází. Zatím teda takhle v základu. Vidíte, že v hangaru máme dvě stíhačky a jeden výsadek. Stíhačky standardně budou sestřelovat UFO ve vzduchu a výsadek potom tam pošle vojáky. Co je stěžejním samozřejmě v této hře, tak je výzkum, který je vyjádřený dalším tlačítkem, další obrazovkou a vidíte vlastně tady dole, vedle mýho obličeje, máte to, co aktuálně zkoumáme, jaká je rychlost toho progresu, kolik tam máme určených na to vědců, jo, můžu libovolně měnit příslušný počet těch vědců, který jsou alokovaný k tomu výzkumu a tady vidíte potom v závislosti na tom, kolik těch vědců tam je, tak je i ten progres potom rychlejší nebo pomalejší. Můžu si najmout nový vědce, což já v tuhle chvíli i udělám. Klidně těch 5. Vidíte, že mě to stojí 50 tisíc a 150 tisíc mě bude stát měsíčně. Jo? Takže pozor na to, tahle hra je i o tom, jestli dokážete zmanagovat dostatečně ten počet lidí a počet budov a tak dál, takže na to pozor. Ale na začátek určitě ty věci se hodí, abyste byli včas schopni vyzkoumat co nejvíc těch potřebných věcí. A nějakou dobu samozřejmě trvá, než ty věci přijedou, takže teď si pořád musíme vystačit s těma 10. Další věc je workshop, kde vy můžete najmout dělníky, propustit dělníky. Tady pak budete mít seznam věcí, které vyzkoumáme, které se dají vyrábět. V tuhle chvíli zatím nemůžeme vyrábět nic. Máme nicméně základní výbavu, která je zadarmo, ta se vyrábět nemusí. To si ukážeme následně. Pak tady máme teda store room, kde opravdu jsou věci, které jsou jako nad rámec toho, co my potřebujeme. A tady budou věci, které jsme našli v těch misích, zatím tady nic. No a pak jedna z těch nejstěžnějších a nejdůležitějších obrazovek, a to jsou vojáci.
Tady teda máme seznam vojáků, který máme aktuálně k dispozici, vidíte jejich hodnost, vidíte na jaký bázi jsme nakliknutý, protože je to rozdělený, jo. Každá báze může mít svý vlastní vojáky. Tady vidíte teda jejich jméno, vidíte tady jejich vlastnosti. K těm si něco řekneme, asi tušíte, co tam budou asi za základní věci, už jenom podle těch zkratek. Pak tady máme jejich roli, každý totiž voják může zastávat nějakou roli. Máme jeho status, to znamená, k čemu je teďka přidělený. Aktuálně tedy 8 lidí, jestli se nepletu, tak Charlie 1, což je výsadková loď, a 2 jsou nepřidělení. Já je tady nějakým způsobem můžu ještě manažovat, když si je takhle zakliknu, tak vy můžete třeba dismiss, že je propustíte a můžete si jich vlastně označit víc, anebo je transfer, že je přesunete na jinou základnu. Případně pak můžete dát show all, jo, který jsou všichni, to znamená tady, že jsou všichni, jak zranění, tak nezranění a tak dál. Tady si můžete dát potom jenom available, to znamená, že jsou všichni v pořádku. A ready, že jsou jako připravený, protože tady jsou určitý 3 stupně. Available je dostupný, ale nemůže třeba jít do mise, to znamená, že se k něčemu trénuje, nebo je hodně zraněný a tak dál. Nicméně lehce zraněný voják pořád může do akce a to je to ready. Dokud je ready, tak může jít do akce. Nicméně já nikdy jsem tohleto úplně nevyužíval, se přiznám, protože těch vojáků jsem zase neměl tolik, abych je musel manažovat. Tímhletím způsobem. Pak můžeme najmout nový vojáky, na to se pak asi podíváme, jestli tady bude nějaký hodně dobrý, který by za to stál. Tohle vypadá docela dobře. Všechno je to čistě náhodně, tyhle ty čísla. Takže pokud se vám některé čísla vůbec nelíbí, budete hrát Xenonauty, tak věřte, že když začnete novou hru, tak se to všechno zase náhodně přeháže. No a pak casualty list, tady je potom seznam vojáků, který umřou nebo umřeli. V našem případě teda umřou, to nevíme, jestli umřou, já se vždycky snažím hrát tak, aby žádný neumřel. Ale v některých misích se tomu prostě hold nevyhneme. A další teda okýnko, který je tady důležitý, tak je už potom konkrétní soldier equipment okno, to znamená výbava toho vojáka. A většina vojáků bude mít různý nějaký ksichty, u některých budou ksichty takovýhle jako hezčí, řekněme. Ten důvod je, že já Xenonauty hraju v takzvaný Community Edition, to znamená, že do hry byly přidaný nějaký malý drobnosti, vyvážení a tak dál. A společně s tím ještě se dají stáhnout různý módy, které vizuálně vylepšují tu hru, kde já jsem teda se rozhodl stáhnout si lepší ksichty. Ne vždycky to tak je, ne u všech ty ksichty prostě jsou, jak vidíte tady to je generický malovaný obličej, když to tady ten vypadá trochu víc jako fotka, takže tohle je trošičku změna oproti takzvaný vanilla verzi a změna jsou ještě potom výzbroje, ta klasická výzbroje je taková čistě jenom modrá, bez těch popruhů, bez toho granátu, takže jenom aby to vizuálně vypadalo hezčí, tak jsem si stáhnul vizuální mody. Není to nic, co by vysloveně měnilo zásadně tu hru jako základu, takže když se rozhodnete Xenonauty hrát v takzvaný vanilla verzi, tak uvidíte víceméně v drtí většině to, co vidím já. Tak a teď si půjdeme teda vysvětlit konkrétně, co tady vidíme. Vidíme toho vojáka, vidíme jeho výbavu, zbraně, primární, sekundární, a vidíme, co má v batohu, co má na pásku, jakou má roli a co má na sobě za armor, tady žádný zatím jiný není. Vlevo tady potom vidíte jeho obrázek, vidíte teda jeho jméno nebo její v tomhletom případě, můžeme ho přejmenovat. A pozor, to je taková informace pro vás, vážení přátelé. Vy diváci, který byste si přáli být součástí tohoto projektu, této skvadry, tohoto průchodu tou hrou, tak mi napište a nemám problém s tím přejmenovat jakýkoliv vojáka podle toho, jak vy si přejete. Na vás je jenom vybrat si kterýho, protože já si nemůžu zvolit obličej, to nemůžu změnit. Můžu měnit jenom jméno. Takže jako pochybuju, že Pepík Novák bude chtít mít obličej týhletý ženský. Postupně si je projdeme, abyste měli tu možnost potom do komentáře pod video mi napsat, jak se chcete jmenovat a za kterýho vojáka chcete, abych vás přejmenoval. Jo? Myslete na to, jinak vás vyberu náhodně. A já mám někdy dost pokřivenou fantazii, takže pacha na mě.
Tak, a co tady vidíme dál? Teda nějaký základní informace. Vidíme tady za šedlí takový různý jako medaile, který ten voják může získávat v bojích nebo i mimo. Vidíte, kde je přidělený a vidíme jeho vlastnosti. A teď si k těm vlastnostem něco řekneme. Základem jsou time units. To je základ v podstatě pro celou tu potom přímou akci taktickou v této hře. Time units je vlastně, řekněme, jako její zdroj, taková mana, stamina, vlastně ta výdrž, kterou ten voják používá k čemukoliv. K pohybu, ke střelbě, k otáčení se, ke šplhání a tak dál a tak dál. Prostě ke všem těm akcím je potřeba nějaký time units. U každý té věci potom si můžete přečíst i tu nápovědu, takhle já na to vždycky se pokusím teda najet, abyste si to mohli přečíst. Věřím tomu, že většina z vás to pochopí v tom základu, ale někdo třeba není tak anglicky zdatný, takže se budu snažit k tomu něco takhle říct. Střelba je třeba poměrně drahá, tak na to pozor. A už toho asi chápete, že time units jsou poměrně důležitá a zásadní věc v této hře pro ty vojáky. Health, životy, klasika, to je prostě zdraví toho vojáka. Čím víc zdraví, tím je to samozřejmě lepší úplně pro každýho, ale asi všichni chápeme, že čím víc zdraví, čím víc vepředu ten voják je a je exponovaný té střelbě, tak je asi lepší mít jako víc životů než míň. Síla má vliv na dvě věci. Tou první důležitou je, kolik je schopnej toho níst na sobě nebo v batohu. To máte vyjádřený tady dole, carry weight, já když třeba teďka vyhodím tu brokovnici, tak vidíte, že ten zelený bar klesnul dolů a to je aktuální zatížení toho vojáka. To šedý je vlastně to, co vám ještě zbývá navrch, takže já když ho teďka vybavím zpátky, tak vidíte, že to klesá. No a samozřejmě každá zbraň váží něco jiného. Vy si můžete ještě na každou tu zbraň takhle najet a dozvíte se, kolik váží pravděpodobně Strange. Nevidím to tady teďka nikde. Nicméně vidíte tam třeba reload cost, vidíte, kolik to stojí prostě těch TUček. Takže máte nějakou, řekněme, nápovědu k těm zbraním. Pokud byste opravdu chtěli vědět, kolik váží, prostě není nic těžkého, než mu tu zbraň takhle nasadit a dozvíte se. Co jste tam teďka viděli, co se stalo, je, když mu dám do ruky kulomet, nebo jí teda, když dáme do ruky kulomet, tak vidíte, že ten bar přeskočil tu maximální zelenou možnou a jde do červeného. A to znamená, že jsme přetížený a to přetížení má potom vliv na to, co je pod tím. A to je vlastně, kolik má těch time units, které jsou tady vyjádřený, tak kolik má v závislosti na tom, kolik nese. Čím víc nesete, můžete mu dát klidně i raketomet ještě, tak ale o to víc přicházíte o ty time units, které můžete potom utrácet. Je to celkem realistický, prostě když jste naložený, tak nemůžete jen tak všude běhat, aniž by vás to nějak omezovalo. Takže myslet na to, že potřebujete tu sílu i na tyhle ty věci. Takže velmi silný charakter může nosit hodně věcí, slabý charakter jenom pár věcí. Logika. Tak a druhou věcí teda, na kterou má síla vliv, tak je házení věcí. Samozřejmě první takovou věcí vás napadne, že jsou granáty, které vidíte na tom opasku. Já se s dovolením napiju čaje, aby mi to lépe myslelo a abych lépe artikuloval. Tady vidíte granáty a ty granáty mají taky svý time units na to, abyste je hodili. A nejsou to teda jenom granáty, jsou to i světelné tyčinky, protože vy hrajete občas i v noci a tam jsou potřeba takový ty lámací světelné tyčinky chemický, který vy potom hážete dopředu. A plus se potom ještě dá házet občas něco jiného a na to vy potřebujete tu sílu. Takže síla určitě důležitá. Samozřejmě má vliv i na to, že pak třeba útočíte obuškem na blízko, tak řekněme, že nějaký vliv to má na to i taky, ale ne až tak zásadní jako tyhle ty dvě věci, které jsem teďka zmínil. Tak další takovou vlastností důležitou je přesnost, accuracy. A ta accuracy vlastně je důležitá pro dvě věci. Jednak proto... Asi jenom pro jednu věc. Jako, já bych to shrnul jenom do jedné věci a to je prostě přesnost zbraní.
Dál bych to asi jako moc nerozváděl, asi každému je jasný, že potom i trošičku jiný vliv to má na to, když střílíte snajperkou jeden náboj, a trošičku jiný vliv to má na to, když střílíte prostě nepřímou střelbou kulometem, anebo nepřímou střelnou raketometem, protože v tom je, řekněme, trošičku rozdíl. Jo, ale jinak v zásadě je to prostě jedno a to samé, je to nějaká přesnost s tou zbraní. Víc bych to asi nerozváděl. Tak, další důležitou věcí reflexy. Reflexy třeba na začátku nejsou zas až tak důležitý, ke konci už důležitý jsou. A reflexy jsou ale tady už opravdu důležitý pro dvě zásadní mechaniky ve hře. Tou první, máte tady i teda napsaný, tou první je, že reflex určuje, jestli váš voják zaútočí na nepřítele, pokud je ten nepřítel v dosahu, anebo ne. Funguje tady nějaký podobný systém Overwatche, jako znáte třeba z jiných xcomáckých ufáckých hrách, že ten voják vlastně je ve střehu a pokud může vystřelit po nepříteli ve chvíli, kdy ho objeví při jeho tahu, tak po něm vystřelí. A to, jestli vystřelí nebo ne, tak ovlivňuje právě výše těch reflexů. Takže čím víc reflexů máte, tím pravděpodobnější je, že když váš voják zahlídne nepřítele při jeho tahu, tak po něm vystřelí. Tak prostě podobný jako v tom Overwatchi. Nicméně ten Overwatch vy tady zapínat nemusíte, ukážeme si později. No a druhou věcí, na kterou to má vliv důležitou, tak je přesně opačný problém, že ten nepřítel může někde číhat za rohem, vy za ten roh zaběhnete a zase je určitá šance, že pokud jste hodně reflexivní, pokud máte prostě ty reflexy dobrý a jste rychlý, tak zapříčiníte to, že ten nepřítel vás neuvidí a nestihne vystřelit. Takže zase, čím víc reflexů, tím víc je pravděpodobnější, že se vyhnete té nepřátelské střelbě. A bravery, odvaha, je poslední ze začátku ne až tak důležitou vlastností, ale později taky, kdy vlastně ten voják má nějakou základní svoji odvahu a když potom je sám hodně zraněný, nebo když je zraněný jeho spojenec, nebo dokonce třeba padne jeho spojenec, tak může o tu bravery přijít a to pak znamená to, že spanikaří, zahodí zbraň a prostě prchá. A nestává se to úplně zřídka, takže bacha na to. No a bravery potom ještě teda vyznačuje vlastně takový, jako řekněme, životy při psychických útocích. Asi tady nebude úplně velký spoiler teďka pro vás, když vám řeknu, že v této hře jsou potom mimozemštěni, který dokážou útočit i psychickým útokem a můžou se pokoušet vlastně vyvolat ten strach ve vašich vojácích a od toho se potom používá ta bravery místo těch životů, který máte vyjádřený tady nahoře. Takže to jsou vlastnosti těch vojáků, vy je máte tady ve zkratce všechny vypsaný u těchto vojáků takhle krásně v přehledu, můžete si dokonce takhle filtrovat od největšího do nejmenšího, takže i tímhletím způsobem máte trošičku lepší orientaci. A pak tady máte vypsaný ty vojáky a kde jsou. My tady máme nakliknutýho Charlie 1, zatím nemáme žádnou jinou loď a pak tady jsou teda nezařazení. A pojďme se teda postupně asi podívat, nebo to možná bude nejdůležitější věc, tak já bych to potom spíš vzal nakonec, ta je jejich výbava. Prostě mají výbavu, vy si výbavu můžete vybírat tady vpravo. Asi celkem logický. Další věcí, kterou tady máme takhle vpravo nahoře, je oblast pro vozidla zatím žádný nemáme, takže bych to úplně neřešil. Pak tady máme letadla a letadla, jak vidíte, máme interceptory a dropshipy. Interceptory to jsou ty stíhačky, dropshipy jsou prostě ty výsadky, kde interceptory můžete měnit i tu výbavu, pokud teda máte vyzkoumáno. Vidíte tady zase seznam všech, který máte k dispozici a tady vidíte jejich vlastnosti. Kolik mají ty letadla paliva, kolik mají nábojů a jaký jsou, v jakém jsou stavu, co se týče té struktury, té integrity toho trupu. A pak tady máte další nějaké podrobnosti o tom letadle. A pak tady máme dropshipu, tam má samozřejmě jiné vlastnosti, ale co je nejdůležitější, tak v ní máte ty vojáky. Ty vojáky vy pak můžete ještě v té lodi přeskládat podle toho, kde je chcete mít a podle toho, jakou roli ten voják ve vaší skvadře hraje. A výstupy z těch letadle, z tohohle toho letadla výstupy jsou tři. Jeden tady vzadu takhle ven a takhle dva z boku nahoru a dolů. A podle toho se pak ještě budeme orientovat. Nicméně to je, co se týče letadel všechno.
A pak poslední vlastně takový ten oddíl, tak je Xenopédie takzvaná, což je, asi chápete, Xeno, Wikipedie dohromady. A tady jsou vlastně informace o všech věcích, které máte, které vyzkoumáte. Můžete si to tady takhle pěkně rozklikat, co všechno. Ovšem tady jsou informace, já si myslím, že není úplně nutný to překlikávat. Kdo si chcete přečíst, tak si to třeba v tomhletom videu i pauzněte, ale asi bych to nějak nepřeháněl. Můžete si prostě ovšem přečíst nějaký základ, ale asi není úplně nutný. Tak a to je vlastně všechno, co tady máme k dispozici. Jak jsem říkal, pořád běží čas, nicméně se zatím nic moc neděje. A díky tomu teda my se můžeme podívat na jednotlivý vojáky. Proč? Protože každý voják může zastávat určitou roli a asi už jste pochopili, že z těch jeho vlastností každý voják může nebo je vhodný pro jinou roli. Tady v té hře v Xenonauts není takový ten standardní systém v jiných hrách, kde ten voják má nějakou vlastně roli už na začátku, vy mu ji vyberete a pak máte nějaký strom dovedností. To tady vůbec nefunguje. Tady je to trošičku reálnější. Ten voják má prostě nějaký fyzické vlastnosti a na základě těch fyzických vlastností je dobrý vlastně předurčený třeba pro nějakou roli. A ty role vy máte potom vypsaný tady. Můžete si je přejmenovat, můžete si je změnit, můžete přidat novou roli a tak dál. A každá to role už má v základu nějaké jako defaultní výbavu. Takže překlikneme třeba snajpera, změníme roli týhletý ženský na snajpera, tak vidíte, že se jí přeházela výbava podle toho, co má snajper. Takže je dobrý, že pak můžete takhle spravovat víc vojáků poměrně rychle podle jejich vlastností nebo podle toho, jak zrovna potřebujete, v jakém soustavu. Tak a pojďme si to teda projít a přiřadit ty správné role těm správným vojákům, tak jak by asi mělo být. Dynama koukám hodně životů, time unit je polovina, nic moc. Síla slušná, accuracy dobrá velmi. Řekněme, že těch 50 až 60 je nadprůměr, lehkej. Nad 60 už je u těch vojáků hodně na začátku, hodně dobrý. Pod 50 je jako málo, že to je fakt podprůměr a to úplně nechcete. Nicméně nemá úplně dobrý reflexy, takže bych ji neposílal nějak zvlášť dopředu. Tam si myslím, že ten rifleman se vysloveně jako hodí. Ještě by šla teoreticky na Assaultera, ale Assaulter má brokovnici a chodí dopředu. A na to ona nemá time units, takže je lepší, když bude trochu víc vzadu. A co bychom jí dali? Tady máte potom rozdělenou tu výbavu, máte zbraně a máte výbavu. A ve výbavě potom granáty, rakety a ostatní. A já bych jí dal takhle ještě jeden do báglu. Granáty necháme takhle. Vidíte ten štít, ten, kdo jste koukali na Phoenix Point, tak určitě teďka vzpomenete, jaký já jsem měl trošičku problém a výhrady vlastně k tomu štítu, který tam byl. A ukážeme si proč tady ve hře. Tak, nicméně tahle by byla v pohodě, já rovnou a change role rifleman, tohle chci. Takhle. Já totiž můžu ještě u té výbavy změnit ten default právě podle toho, co jim nahážu. Takže teďka, když někomu nahážu riflemana, tak mu to hodí dva medkity do báglu. Takže chci využít do každého kousku, chci využít právě to, kolik toho nese. Samozřejmě můžete počítat s tím, že pak v těch taktických bojích něco sbíráte ze země, ale to já většinou nedělám. Dokud to úplně jako nejhůř jako potřebuju, třeba občas se tak stane, ale v tu chvíli jste, myslím si, v takové situaci, že vám úplně jako nevadí, že přijdete o třeba 2, 3, 4 jednotky toho času, takže v pohodě. Tak, máme tady, ten je hodně dobrý. To je skvělý sniper, 70 jako sniper, to je masakr. Co bych ještě k těm vlastnostem řekl, ty vlastnosti se vylepšujou tím, jak ten voják získává hodnosti a případně pak ocenění medailový, tak se mu ty vlastnosti ještě zlepšujou, takže nemyslete si, že by to takhle bylo do konce hry, vůbec ne. Má docela dobrý životy, time units právě nic moc, takže opravdu asi ten sniper je pro něj nejlepší. A sniperovi by stačilo asi jenom tohle a dal bych mu ještě nějaký granáty.
Frak se mu, a ještě jeden frak mu necháme a dáme mu ještě jeden smoke. Dáme mu jeden ještě flashbang. A radši smoke. U těch sniperů asi není moc pravděpodobný, že byste se dostali hodně dopředu. Takže jako nemá cenu dávat jim víc frag klasických granátů, ale ty kouřový se určitě hodí. Což bych mohl takhle zase nastavit. Tak, pak tady máme nějakého assaultera. Hodně životů, dobrá, velmi dobrá síla. Slušná accuracy, ale time units na prd. Takže člověk by si řekl, že jo, klidně to může být assaulter, no až na to, že vy s tím nikam nedoběhnete, takže vy s assaultrem naopak potřebujete mít hodně time units, abyste se dostali k nepříteli a stihli ještě vystřelit. Takhle já maximálně někam doběhnu a budu s tou brokovnicí v ruce jako stát a hele, sorry kámo, už si nevystřelím. Takže to není úplně vhodný. Nicméně tady bych dal právě to, co jsem říkal, a dáme mu shield. A to z toho důvodu, že ten štít je dobrý, když s ním běžíte právě dopředu jako scout. Nepotřebujete tolik time units na střelbu, to je druhá věc, takže on vydrží hodně. I tou accuracy je pak schopný třeba pistolkou něco trefit. Ale co je důležitější, tomu vojákovi vy můžete dát víc granátů, což se hodí. Dám mu klasický dva flashbangy, dám mu klasický frag granáty dva a mám tady dva zápalné granáty. A je to dobrý právě proto, že s tímhletím vojákem vy můžete naběhnout dopředu. Pokud vám nezbývají time units, tak můžete položit štít a prostě jste na jedno kolo víceméně chráněný. A pak v dalším kole to tam můžete rozházet. A nebo naopak, nemusíte běžet až tak daleko a můžete házet ty granáty. Tohle by si s brokovnicí dovolit určitě nemohl. Takže když je nejhůř, potom ztratíte ten štít, tak máte ty životy, kterých má poměrně dost. Takže určitě dobrá role. A vždycky se hodí mít minimálně jako jednoho vojáka se štítem v týmu. Tak jedeme dál, ten má hodně time units, ale má málo životů, což je trochu nepříjemný. Slušná síla, velmi slušná accuracy, velmi slušné reflexy a velmi dobrý bravery. Docela dobrá vojanda. A asi bych to nechal takhle. Nemá tu accuracy až tak takovou, abych jako jásal a udělal z ní snipera, to určitě ne. Ale dobrý je, že má hodně time units, takže může opravdu střílet poměrně často a třeba dvakrát za kolo, za tah. Takže to se hodí, necháme to takhle. Teď nevím, jestli jsem riflemana, jo, ještě jeden medkit, kdyby náhodou byla potřeba. Pak tady máme Heavy Weapons Desmond, takový krásně čokoládový Desmond. Má velkou sílu, což se právě pro tu machine gun hodně hodí. Time units, řekněme průměr, moc životu nemá a accuracy taky nic moc. To není úplně příjemný, doufejme, že se vylepší. Reflexy taky nic moc, ale myslím si, že je docela přínos. A tím, že unese hodně, tak právě ho budeme využívat pro tohleto, aby měl klasický dva, jeden flashbang a jeden zápalnej, pořád má ještě docela dost. Takže bychom mu narvali ještě do báglu, radši medkit, kdyby náhodou se stalo něco, co úplně nechceme. Tak, jdeme dál, pak tady máme riflemana. Tohle nebude rifleman, přátelé, tohle to bude sniper. Jak vidíte, u každého potom je to trošičku jiný v závislosti na tom, jakou má výbavu, takže jsme mu asi vyndali tenhle granát, nebo i když... No, nikdy nevíte, kdy bude potřeba, tak to přehodíme spíš takhle. Jo, ono tou accuracy fakt bude schopný trefit hodně věcí. Time units jsou právě taky dobrý, že je trochu pohyblivější a i ty reflexy se občas využijou. Takže myslím si, že je dobrý voják. Tenhle jako je, když už je to seržant, tak bych řekl jako možná i podprůměr
Sílu nemá moc, takže toho moc neunese. Ale jinak má dobrý reflexy, accuracy i time units. Tomu bych asi nechal riflemana, nicméně... Už je to moc, viď? Tak nic, tak mu vyhodíme ten jeden medkit. Bude mu muset stačit jenom jeden. Tak, další tady je rifle... Ježiši Kriste. No, to je Hasta la vista tohleto teda. Jako time units super, ale úplně jako k ničemu. Tak to ne, holka, tak ty půjdeš pryč. Tady vidíte teda Astu, který fakt jako netuším. Asi bych ji vyndal jako třeba tenhle granát a necháme jít takhle, ale tam je to v podstatě jedno, co jí dáte, protože ona netrefí nic, ničím. Životu moc nemá, takže dlouho nepřežije. Asi není překvapivý, že předchozí regiment byl Frogman Corps, no, takže žabáci asi nic moc, tak tam dáme místo ní někoho jiného a uvidíme, co to bude. Hele, ten nemá sílu, ale má jinak věci velmi dobrý. Time units. Bravery, já bych ho dal dokonce i jako Assaultra. Díky těm time units je schopnej naběhnout dopředu, přežije docela dlouho a je schopnej trefit, takže... Neunese toho moc, to se hold nedá nic dělat, tak ale jako myslím si, že super a strčíme ho teda do Charlieho a poslední, kdo tady je, tak je Bogdan Ševčuk. A Bogdan bude asi standardní jako sniper. Snipera mám tady, dva mám. Co tady mám? Jeden shield, jeden heavy. Tři riflemeni. By tak odpovídalo, no. Zatím ho asi necháme... Asi necháme takhle. Jako na snipera, protože nemá těch time units tolik a životů má lehce nad průměr. Ale pokud má někdo víc jak 60 accuracy, tak z něho chceme určitě udělat snipera. Minimálně ze začátku, pak se to třeba nějakým způsobem změní a tu roli bychom mu teda dali jinou. Takže zůstane v záloze, dá se vyměnit vlastně jak za riflemana, tak za assaultera toho jednoho. Záleží potom i na misi, protože některý mise jsou víc otevřený, když víte, že jsou, tak je dobrý mít tam třeba tři snipery, a třeba Assaultera tam nechcete, protože Assaulter, než by někam doběhnul na tom otevřeném prostoru, tak by mohl umřít. Takže to už pak záleží, pokud víte, kam útočíte. Tak, no a to je, co se týče teda vojáků. Když se podíváte potom do toho přehledu, tak se můžeme podívat ty time units. Víme, že Asta tady je velmi jako dobrá, ale ten zbytek je fakt jako šerednej, takže proto unassigned. Bogdan, vidíte, že je docela jako nadprůměrný voják. A tam se samozřejmě dá uvažovat o tom, že třeba Edison Young, vzhledem k tomu, že má jenom 46, tak by se pak vyměnil. Co se týče teda životů, tak vidíte, Asta jako fakt zaostává úplně za všema. A síla 70 síla je fakt jako mazec, to se jen tak nevidí. A tady zase accuracy jako sniper taky výborný, takže tady opravdu ty snipři jsou velmi dobrý, co se týče tohodle toho. Jonas Eriksen je, co se týče třeba průměrných, tak taky velmi dobrý. Třeba bylo dobrý, určitě by se to dalo modem fanouškovským nějakým způsobem udělat. Nebylo by třeba špatný, kdyby tady bylo ještě jedno okýnko, který by vám ukázalo průměrnou hodnotu ze všech těch jejich vlastností. Že byste měli rychlej přehled o tom, který voják je dobrý a který je špatný. To ale nutně samozřejmě neznamená, že by některý ten slabší voják byl vysloveně špatný. On prostě tím, že Desmond má 70 sílu, tak bude házet prostě půl kilometru a prostě bude nosit mrtvý kolegy a podobné věci úplně bez problémů. Jo, ale co se týče třeba bravery, tak je na tom vlastně nejhůř, jo. Takže to je pak otázka, jak máte složený ten tým. A jak říkám, je to čistě o náhodě.
Takže máme nastavený tým v Charlie, to znamená, že já se podívám do toho výsledku a nastavím si teďka ten výsledek tak, jak právě potřebuju. Takže štít asi doprostřed. Machine gun určitě doprostřed. Sniper doprostřed za ně. Taky druhý. A takhle dva k východům. Protože tyhle ty, těch šest, než by vyšlo ven, tak tyhle ty dva by tam byly zbytečně v té lodi. A je dobrý vždycky pohlídat si ty výstupy z těch stran, abyste neměli nějaký problém. Co se týče toho rozložení, tak k tomu si potom ještě řekneme trochu víc později. Tak, a to je všechno. Můžeme se přepnout tedy zpátky. A já teďka zrychlím ten čas maličko a vidíte, že se tady pohybuje taková jako temná zóna na té mapě a to není nic jiného, než je noc. Tady funguje prostě denní režim, den noc a tato část vlastně je teďka noc, tato je den. A to má vliv potom na tu misi, protože v té misi vy vidíte na kratší vzdálenost, než je noc. Tady po mapě teďka vidíte různý informace o tom, co se ve světě děje, co je nahlášený. Třeba tady únos, tady nějaké rušení elektrických zařízení, tady zase únos, tady dokonce spatřili UFO. Nic z toho nemusí být úplně potvrzený. Když tady je UFO sighting, tak to ještě neznamená, že tam to UFO skutečně bylo, jo? Tady, že se jim vyrušila komunikace, to ještě neznamená, že za to mohli mimozemštěni. Tak a vyzkoumali jsme tady mimozemskou invazi. Kdo chcete, tak si to určitě celý přečtěte, můžete si to pauznout, abyste si to přečetli. Tady já bych k tomu asi řekl jenom to, že jsme prostě přišli na to, že přiletěli nějaký mimozemštěni, a musíme bránit ten náš vzdušný prostor. Přišli jsme na to, že mimozemštěni posílají na Zemi zatím menší plavidla a zatím máme vlastně tu vzdušnou výhodu v tom, že jejich plavidla musí být přizpůsobený té zemské gravitaci a té atmosféře, takže nejsou zas až tak dobrý v tom vzduchu a bude na nich, aby se nějakým způsobem adaptovali. No a na nás vyvinout samozřejmě do té doby lepší a účinnější zbraně. Že to je v základu tohle a naším cílem je vlastně sestřelit nějaký UFO a zjistit, o co tady jde. To je v podstatě takovej základ, realistický celkem a víc bych k tomu asi neříkal. Tak, díky tomu máme další dva výzkumy. A asi možná jste si všimli, teďka mě tak napadá na pozadí, hudba je velmi ambientní a velmi zřídka hraje, takže kdybyste se divili, že toho moc neslyšíte, já se snažím mluvit ještě docela dost nahlas. Ten důvod je, protože natáčím v jiném programu, protože v OBSku jsem měl trošičku potíže s tím nahráváním, tak za to se omlouvám. Mluvím víc nahlas, aby to bylo slyšet, nicméně ta hudba není skutečně úplně výrazným prvkem tady, jo? Takže byste zbytečně nepsali do komentářů, že neslyšíte žádnou hudbu. Není to tak, ta hudba tam je, ale jenom nehraje tak na hlas, nebo tam vůbec třeba není v tu chvíli. Tak, to jenom k tomu a máme teda na výběr ze dvou výzkumů, rychlejší interceptory a nebo scout car. Já vždycky volím rychlejší interceptory a až potom scout car. Ze začátku to nemusíte úplně nějak přehánět s rychlostí toho výzkumu, ale samozřejmě lepší je mít to vyzkoumaný jedno po druhém v závislosti na tom, jaký máte potřeby. Takže teďka se dáme interceptory, vidíte, že progres je průměrný a scout car, vlastně tu vozítko, tak si necháme potom na později. To je celé, co tady můžu udělat a musíme zase dál čekat. Já teďka zrychlím už na trojku a vidíte, že ten čas letí víceméně, tohle to jsou hodiny, takže já nevím, každou vteřinu 2 hodiny řekněme zhruba a čekáme, co se nám tady kde objeví. Tady takhle, ještě když to zpomalím, tady teďka vidíte, když já si najedu na nějaký to území, tak vidíte, že se změnil ten predicted change,
plus ještě casualties. To znamená, že v závislosti na tom, jak úspěšně bráníte tu zónu, tak se právě mění to množství peněz, který oni vám pak poskytnou další měsíc. Takže vy, když se někam někde jako se na to vyprdnete a umírají tam lidi, což je vyjádřený v těch casualties, tady vidíte, že třeba v Severní Americe umřelo 89 lidí, tak to má pak vliv na to, kolik vám dají peněz. A většinou, když se na ně vykašlete, tak samozřejmě vám dají peněz míň. Jinak v tom globálu potom, když nemám vyznačenou žádnou tu zónu, tak tady vidíte v globálu, že předchozí měsíc bylo 2 miliony 800 jsme dostali, 700 tisíc nás to stálo všechno a ta předpokládaná změna je minus 29 tisíc. To znamená, že bychom pak dostali 2 miliony 840 tisíc, by oko. A kolik teda celkově zemřelo lidí na Zemi. Tak to jenom, aby jsme si to zase přesnili. Jo, změnil se nám objektiv, musíme teda sestřelit UFO, nebo najít nějaký sestřelený a prozkoumat. Přijeli nám výzkumníci, které my využijeme, tady je vidíte, že máme 5 volných, takže já je dám zkoumat dál. No a čekáme, až se tady někde něco objeví. Zatím to bylo poměrně klidné. To se nicméně velmi, velmi záhy změní, takže nemusíte mít obavy, že by se tady dlouho nic nedělo. Tak, máme první misi. Neobjevili jsme teda letící UFO, ale objevili jsme ztroskotaný UFO, což je možná trochu horší, protože vy, když sestřelíte UFO, tak je pravděpodobnější, že tam nějaký umřeli mimozemšťani. Tady si nemusíme být úplně jako jistý. Nicméně, co my můžeme udělat? Můžeme to vycentrovat, což samozřejmě já udělám, byste to viděli, takže tady vidíte, jo, už můžete pohybovat ten globus takhle, tak si můžete vycentrovat některý to UFO, já když na něj potom kliknu, tak mám na výběr dvě možnosti. Intercept, to znamená, že se tam vydám s výsadkem, airstrike, to je vlastně jenom to, že to přeletí prostě letadla a srovnají to se zemí, a to vám přidá 15 000 dolarů. Proč byste tohle to dělali? Protože třeba nemáte žádný výsledek k dispozici. Nicméně já teďka můžu, tady vidíte, že to je malý prostředí, že to je na farmě, což má pak vliv třeba na to, jak to vypadá. A v závislosti na tom vy můžete volit složení toho týmu. Takže já dám intercept, vyberu si, že chci Charlie One a dáme launch. No a tady vidíte, že se nám objevil ten náš výsadek, který tam takhle postupně letí a bude mu to nějakou dobu trvat. V pozdějších fázích hry musíte dát i pozor na tu výsadkovou loď, protože se může klidně stát, že některý mimozemský lodě zaútočí na váš výsadek. Takže pak je třeba dobrý vyslat tam ještě launch, tady nahoře vidíte launch interceptors a vy můžete ještě poslat jako doprovod ty stíhačky, když si nejste úplně jistý. Tak, dostavila se nám báze v Severní Americe. Ne. Kecám. Tady Living Quarters se nám dostavili v Evropě. A to znamená, že já si můžu najmout buď další vojáky, anebo dělníky a vědce. Což bych ideálně nějak namixoval. Tady, když se podíváme, Hire Soldiers. Jo. Toto jsou teďka vojáci, kteří jsou k dispozici. A oni se časem obmění. Nejsem si teďka jistý, jak často to je, to se přiznám, že nevím, ale můžeme si jako vybrat některý ty lepší z nich. Natalie vypadá sice dobře, co se týče těch vlastností, ale 44 time units je fakt špatný. Já většinou volím vojáky, který mají nejvíc time units, protože jsou to prostě vojáci, se kterými můžete dělat nejvíc věcí. Bravery 40 je bída, tady zase hit points je taky bída, jako 37 životů a 37 accuracy je fakt špatná. No, 39 životů, to vypadá docela dobře. 41 síla by a 35 accuracy, to je fakt taky špatný. Tohle nevypadá úplně špatně. No, nevypadá úplně špatně, si myslím. 56 time units životy, lehce podprůměr, velmi dobrá síla, průměrná accuracy, ale zase 39 reflexů. Hmm.
Tyjo, nějak jako úplně bych jako neřekl, že by se mi některý z nich vysloveně líbil. Tohle to je takový jako kandidát, no ale 41. Ta Natalie, kdyby měla trošičku víc time units a trošičku víc životu, tak by byla úplně perfektní voják. Takhle nemáte vůbec jistotu, že by to nějak dali, no. Hit points. Tady třeba kdyby accuracy byla větší, no. Tady je fakt jako jediný, kdo vypadá trošičku slušně. Tak je fakt asi tenhle a potom ten Georgios. Tam vidíme, že má v průměru všechno docela dobrý, ty hitpointy lehce pod průměr a reflexy úplně nevadí. Ale utratit za dva vojáky teďka 100 000, se mi úplně jako nechce, teda přiznám se. Takže spíš máme 10 inženýrů, nevím, jestli to bude úplně stačit. Já nemám vlastně místo v laborce, já bych musel postavit ještě laborku. Inženýry. 5 inženýrů, že bychom najali. 25 000 je v pohodě, 75 000 měsíčně. No. Ale jo, vyplatí se to potom časem určitě. Takže takhle. A vojáky bychom pak hold najali na jelčiště. Tak a teď jsme zpozorovali to UFO. Tady ho vidíte na mapě. Když si dáme vycentrovat, tak ho tady vidíte. Můžeme si na něj kliknout, vidíme, že je malý, žádnou eskortu nemá. Vidíte, kam letí? Letí na východ, letí teda tímhletím směrem. A my máme teda na výběr. Buď ho necháme, anebo zakročíme, což samozřejmě v tomhle případě bych rád zakročil. Dáme intercept a zakročíme tady, pošlu tam oba kondory. Můžete poslat jenom jednoho kondora, ale tam už riskujete to, že to kondora vám poničí. Na začátku teda jenom poničí, pak i když už mají trošku lepší zbraně, tak už byste dokonce riskovali to, že vám ho sestřelí a to rozhodně nechcete. Takže vždycky je jistota, když můžete a nemáte tady toho na mapě fakt jako bambilion, tak je lepší poslat prostě oba dva kondory a máte jistotu, že to vyhrajete a nemusíte se úplně bát. No, takže oni teďka budou pronásledovat to UFO. Samozřejmě otázka, jestli ho chytí, protože UFO je relativně jako rychlá loď. Takže počkáme si. Tak a tady vidíte teda, jak to vypadá, v jakém jsou naše lodě stavu a vidíte, jaký máme možnosti. Buď se na to můžeme zase vykašlat, nebo můžeme engagenout, to znamená, že půjdeme do vzdušného boje. Tail target znamená, že se mu pověsíme na ocas, budeme ho nějakou dobu sledovat. A nebo pokud jste nad mořem, tak se mu na ten ocas pověsíte nad tu pevninu. Protože když je UFO nad mořem, tak vy jediný, co tímhletím dokážete, takže ho prostě sestřelíte a nic víc z toho nemáte. Pokud ho nicméně budete sledovat na pevninu a sestřelíte ho, tak tam pak můžete poslat ten výsadek. A nebo to prostě přeletět tím airstrikem a dostanete 15 000. No a poslední možnost je autoresolve, že ta hra vlastně vyhodnotí ten boj za vás a ukáže vám v procentech závorce zhruba, jakou máte šanci na vítězství. V tomhle případě je prostě dvě letadla ku jednomu 100%, takže já dám autoresolve, nebudu se s tím nějak zbytečně trápit, což po většinu hry dělám. Ukážem si asi potom někdy v příštích dílech proč, já to v tom prvním díle nechci úplně zbytečně protahovat. Ten vzdušný souboj si asi ukážeme potom v příštím díle, protože je tam minimálně jedna taková mechanika, která se dá dost zneužít pro to, abyste vyhráli téměř každý vzdušný souboj. Tak a máme po boji, vidíte teda, v jakém stavu jsou naše dvě letadla a já buď jim můžu dát teda novej target, kdyby tady byla další UFO, tak můžu prostě zautočit na to UFO. No a nebo nemáme další jinou práci a v tu chvíli můžeme dát return to base, oni se vrátí zpátky. Vznikla nám další crash site. Ta crash site, to kde ztroskotali vlastně, tak tam nebude věčně. Pozor na to, kdo byste hrali Xenonauts, bacha na to, ta crash site tam nezůstane dlouho.
A většinou, když letíte hodně daleko s tím výsadkem, tak byste pak nestihli letět zpátky. Museli byste mít druhý výsadek, který to tam stihne. Netuším teďka přesně, jak dlouho tam ten crash site zůstane, nicméně když víte, že to nestihnete, což já v tuhle chvíli bych fakt nestihnul, tak můžete prostě kliknout na tu crash site a dáte airstrike. Tady vidíte, že jsme to prostě celý přejeli, dostali jsme za to 15 000. A minimálně to, že jsme teda pomohli tady na arabském poloostrově, tak teďka náhodou vidíte vpravo nahoře, že se zlepšil ten funding, nebo příští měsíc by se zlepšil o 13 000 dolarů za to, že jsme je takhle přejeli. Takže není to jenom těch 15 000 dolarů z toho, že to airstrikujete, ale je to potom ještě nárůst té podpory finanční další měsíc. Tak, doletěli jsme teda do mise, já samozřejmě pokud si nejsem jistý, pokud je to velký, můžu abandon, že tam nechci letět. To nicméně neznamená, že by ta crash site zmizela. To jenom znamená, že se tam nerozhodnu jít tím týmem, který tam je, a můžu se třeba rozhodnout tam letět jiným výsadkem. Ta crash site tam prostě zase zůstane nějakou dobu. No a nebo standardně, prostě když už tam letíte, tak dáte engage, to je takový, řekněme, celkem logický. Tak, dostáváme se teda do té mise. A bohužel je to noční mise, to jsem si nepohlídal, že vy můžete dát vlastně dismiss, že nechcete zaútočit a můžete čekat na místě, můžete tam prostě kroužit okolo a čekat do rána a pak zaútočit ve dne. Což je asi pro, minimálně pro začátečníky bych to doporučoval. A tady samozřejmě vidíte, jak vypadá, jaký je briefing k té misi. Upozornění teda je to noční mise, takže vidíte kratší vzdálenost. Tady to máte napsaný, že Xenonaut vidí 18 políček, ale taktický projekt light, vlastně ta tyčinka, tak je jenom 12, takže musíte prostě těch 6 nějakým způsobem překlenout. Tak, a takhle vypadá teda ta mise. A víc si o té misi řekneme v příštím díle. Nechci zbytečně na ten první díl natahovat na 2 hodiny. Nechám to spíš hodinový, bo hodinu a půl. Teď si nejsem úplně jistý, jak dlouho tenhle ten díl natáčím. Protože k tomu toho povídání, k té misi a k tomu, co teďka aktuálně vidíte vedle mýho obličeje, je řekněme taky trochu víc. Samotná ta mise bude ještě nějakou dobu probíhat a vzhledem k tomu, že vás chci seznámit s nějakýma těma základama té hry, tak si chci nechat ten prostor o tom nějak obsáhlej povídat. Takže si to necháme do příště. Já doufám, že se vám tohleto základní povídání představení hry Xenonaut líbilo. Pokud ano, dejte like, odebírejte kanál. Mimo jiné se na mém kanále můžete podívat na předchozí hru Phoenix Point, která je podobného ražení, jako je Xenonauts, nebo jak už jsem zmiňoval, předchozí série XCOM a UFO. A nebo se samozřejmě, což je taková, řekněme, moje největší doména na mém kanále, můžete podívat na spoustu sérií Europy Universalis 4. Což je taktická hra, strategická, manažerská v podstatě taky. A to se sami můžete podívat. Takže kdo jste novej, tak vás vítám. Kdo nejste novej, jste veterán, tak vás taky vítám a přeju příjemnou zábavu a někdy příště zase u Xenonauts.